Vítejte u nového videa a dneska to je video z toho, jestli chcete videa z dovolený, ale až v září, což je za poměrně dlouhou dobu, ale jedeme na dovolenou, takže by jsem vám mohl natočit nějaký záběry, kdy se bude koupat a takový, takže byste mohli jakoby měli napsat do komentářů, jestli chcete, abych ty vlogy z toho natáčel a aby jsem měl aby jsem měl vlogy nebo day vlogy, aby jsem natáčel denní vlogy, budem tam týden. A mohli byste mi napsat do komentářů, jestli chcete videa z té dovolení nebo ne. Já bych byl docela dost rád, teďka se hrál se Spinem a byl bych docela jako za to rád, kdybyste mě to napsali a doufám, že mi to tam napíšete a doufám, že se vám když tak budou líbit ty videa, podle toho ještě, jestli to vůbec budete chtít, jestli to bude někdo chtít vůbec, ale kdybyste to nechtěli, tak je to jedno, protože stejně bych tam se spíš koupal a nenatáčel moc, ale kdybyste to chtěli, tak mi dejte vědět, já bych to natočil rád, sice by byly ty videa docela kratší, ale byly by prostě jakoby videa prostě z toho, no, z koupání. Prostě já nevím, co k tomu víc říct a to jsem vám chtěl jenom říct, že prostě kdo bude chtít, aby se natáčel tyhle videa z dovolený, tak ať napíše do komentářů něco o tom. A kdo by to nechtěl, tak se nemusí, kdo by nechtěl videa z dovolený, tak se nemusí strachovat, ale budou lepší videa, o hodně lepší jakoby nápady, protože už jsem zjistil nějaký nápady, už mě napadaly nějaké věci. Teďka jsem koukal a napadávají mě nějaké věci, ale nevím ještě, jestli to všechno stihnu natočit za to. Ale jsou teďka budou prázdniny, takže bych to jako mohl stihnout. Ale asi prázdniny jakoby chci užít, ale když tak bude za týden jedno, dvě videa budou za týden, jedna až dvě videa budou za týden, livestreamy budou průběžně jakoby skoro každý večer, nevím jakoby to, kdy, ale budou skoro každý večer, takže se můžete těšit, podpory budou. Kdybyste se někdo ptal, podpory budou. Všechno, co bude jakoby program na prázdniny, tak tady vám to napíšu do popisku, takže se tam určitě jděte mrknout, abyste měli přehled mezi tím. A já se s mamou čím a čus!